že aj Maru. Ne, holky, chápete, protože mě Právě to si nevědět. je prostě Jako prostě je to jako moje sekundář. chápete, vy dvě, oni dvě, byli průradka. A Radek byl vrah. No. A ty jsi nebyla pro něho. Takže to budeš ty A když holkám to bylo jedno, pro koho jsem byla, to jako nechápu. Chápeš to? Oni prostě tak sami od sebe. Tak sami od prostě chápete to, že jo? Jsi prostě mrak. Jezusko, já nevím. Ježiš, prostě. No a co když jako, aha, vlastně ne. Když jako jsou to teda holky obě, no to jsou. Já bych řekla, že to rozhodná, ne? Je. No tak ale když teďka zabijete mě, Tak se zatkla prohráli. jakože kdybych já byla nevinná a teďka jako se mě zabili, tak pak ještě jeden vrah, no tak pak už jako ne. Už není jeden vrah, všechno, tak už je mrtvý, on byl vrah. Ne, říkám, když teďka zabiju nevinného člověka a takže budu Ty vlastně dva vrazy, Vy? blbá. tak ten nevinný, teda ten vrah zabije jednoho, tak už bych hrál, tak teďka už to nemůžu udělat třeba jinak. Právě, já proto chci zabít tebe. Proto právě nemůžu zabít mě, protože já vím, že nejsou. Jenom holky to chápu, ten postup, který jsem tady teďka popsala, jako. Tak to je tvá teorie, protože to možná je to jedna z nich, no. Holky, jak to si tak věříte, jako když je to jedna nebo druhá? Já bych mohla být jedna nebo druhá, když všichni tady sobě. prostě hlasovali průradka, proč by hlasovali tak zrazu pro svého kolegu? To by Klidně dělává, víš? klidně by mohli hlasovat třeba pro Aničku radši, víš, nebo pro mě. Protože bys bylo víc lidí, kdyby tam třeba... Pochopila bys to, kdyby všichni hlasovali pro jednoho člověka, než to přece jeden by se prozradil, když by pro něho